Zdeňku, začaly přípravy na natáčení filmu Bastardi 4. Jak se těšíš? No určitě se těším, protože když jsme si to tady četli, tak mě to zaujalo a hlavně ten konec, je to taky dojemný a je to úplně o něčem jiným, než byly Bastardi 1, 2, 3, takže je to komedie, takže a komedie mám rád, takže do toho jdu. Ty máš hrát hlavní roli s Tomášem Magnuskem, umíš si to představit? Umím, protože už jsme si něco zkusili a s Tomášem si sedíme, takže je to pecka. Je to z romského prostředí. Nevadí ti to, že se budou Romové ukazovat částečně tak, jak žijí, ale zároveň i tak, jak už nežijí? No, nevadí mi to, jestli se budou ukazovat Romové tak, jak žijou a jak žili, protože takový jsme a nikdo to nezmění, takže je to spíš takový super, protože aspoň se lidi dozvědějí, tak jako se to dozvěděli třeba z Mostu, že žijeme tak anebo tak, ale jsme takový, jaký jsme. Máš někdy problém s tím, že tě to dává někdo najevo, že seš Rom? No, nemám s tím problém, protože jestli mi někdo dá najevo, že jsem Rom, tak jsem Rom. Taky vypadám, takže nijak to neschovám, takže mi to nějak žádný problém nedělá. Ty máš za sebou řadu hereckých zkušeností. Co tě na tom filmování baví? Mě na tom baví ta sranda právě, ta komedie, takže komedie já v dětství miluju, takže jak slyším komedii, tak já prostě potom jdu, takže tohle mě baví. No.